Dobrý den a dobrou moč, pokud právě močíte. Já vás při močení vítám u Heroes 3 videa, které jste si rozhodli pustit při močení. A tentokrát se podíváme na hru. Už samozřejmě v nové verzi duelu, v péčkové verzi, takže na nějaké pořádné péčko se tady mrkneme spolu. Péčko bylo přijato tak trošku rozporuplně, protože sice některé věci, které byly jakoby zjevně imbalance v té očkové verzi, jako byly hlavně Hartlich a Grindan, hlavně tihle dva hrdinové, tak jsou teda zase pryč, to je dobrý, ale vlastně péčková verze má obecně míň Pandor na bojovníky všude, jak na midu, tak v biomu. A to vlastně znamená, že takoví ti lepší hráči, kteří jako už mají trošku vychytanější strategie, tak vlastně zjistili, že je výhodnější hodně stavět doma a jakoby armádu kupovat a budovat konvenčním způsobem. Že prostě postavíte exteráky, postavíte ty hrady a máte armádu, že jo? A že je trošku slabší, co jsou slabší na jednou města, které rašujou, to znamená třeba právě Rampart. A teď vidíte, že první los tam hodil Rampart a hned tam přišel ban ze strany soupeře, protože Rampart prostě nemá moc použitelný build, musí rašovat mid a teďka vlastně na tom midu, když není dostatek Pandor, tak se prostě, záleží, co je to za mid, no, tak se může stát, že tam vlastně ten hráč nenabere dostatek armády, aby byl schopen konkurovat třeba proti hráči, který má silný build, ať už je to, já nevím, Fortress, možná i Stronghold, dá se říct, Necro, které jde Black Knighty, nebo za Kouf se teďka i jezdí Nyxové a pak se dostaví Serpenti, za Inferno se dostavují třetí týden skoro vždycky Devilové, takže velmi, velmi vlastně silná armáda z toho startovního hradu. My jsme si vybrali dvojici, nebo spíš nám byla vybrána Tower Stronghold. To je docela zajímavé, protože já obecně mám trošku radši Stronghold, za Tower mi to historicky nějak až tolik nejde. Ale Tavr je považován teďka za lepší frakci. Tavru se teda už v očkové verzi oslabil ten build, protože ještě předtím, před očkem bylo Enko a tam naprosto královal Fafner a Nagi, protože bylo 8 exteráků na Nagi. Ale to se sklouhlo na 6 a najednou vlastně to bylo tak vypjatá ta strategie, úplně tak jako těsně vycházela, že najednou i těch 6 exteráků je vlastně málo, protože tam nejde o to, že by 6 exteráků bylo málo, ale jde o to, že jich 6 nikdy nenajdete ve výhodných pozicích, takže nestihnete pořádně nabrat a i když je tam míň Pandor, tak vlastně máte slabší armádu a nejste schopni třeba z kraje třetího týdne jít do utopie a to je vlastně přesně ten zlom, kdy najednou ta strategie za toho Fafnera nebo případně za Nílu je taková křehká, prostě řekněme, jo, to znamená, že vás může někdo snadno vyračovat nebo že se vám prostě nepodaří nabrat tu sílu, kterou potřebujete. Ale pořád je to validní, klidně bych si to někdy zahrál. Proti Strongholdu ale spíš ne, protože Strongholdu bych pak umožnil dominanci na midu a nevím, no. Vlastně viděli jste video, nedávno to bylo, se jmenovalo Štěstí v neštěstí a to jsem měl rád tu hru, to, tam jsem hrál Fafnera proti, na otázce nebyl Stronghold, ale byl tam spoustu behmotů. Takže, zpět do hry, já jsem teda vzal Somira a mám dvě možnosti. Buď vyrašovat soupeře, klasicky s chainem, golem, téměř imunní vůči kouzlům, takže to už jsme taky viděli. To je taková jako strategie stará od nepaměti. A nebo právě proti Strongholdu je to docela zajímavá dynamika, protože soupeř ještě zvolil Kreliona, který má interferenci, takže perfektní reakce na mého Solmira. Já jako červený jsem musel první zvolit hrdinu a on vlastně viděl, že to je Solmir a Krelion, který má 30% interferenci, tak úplně super reakce. Na druhou stranu, já nemusím za každou cenu rašovat, protože pokud bude dobrý mid, a nebo pokud bych i se Solmirem případně udělal nějaký build doma, tak teďka jsem viděl v tom bunkru, že mi to nabídlo archery a to mi hnedka vlastně vnuklo nápad, co kdybych jel titány třeba, že jo, a později si tady došel pro archery, protože ti wizardi nemají úplně největší šanci na archery, ale když ji tady mám, není špatný nápad. A právě, protože Kredion s tou interferencí, když se dostaneme úplně do hodně late game fáze, tak je to téměř mrtvý skill, protože potom už stejně kouzlíte jiná kouzla, nepotřebujete zrovna spell power. Takže neříkám, že to je úplně mrtvý skill, pořád se to počítá, to snížení toho spell poweru, ale není to,
Není to něco, co byste chtěli, když už se hra přehoupne třeba do více jak druhého měsíce, třeba druhý měsíc, druhý týden. A zároveň barbaři mají největší slabinu v tom, že nemůžou mít magii vody. A konkrétně proti Tavru vzniká zajímavá dynamika. Když Tavr bude dominovat střed a bude bránit za hradbama, třeba s nějakýma střeleckýma jednotkama, tak vlastně ten Strogol je v obrovské nevýhodě, protože na ty střelecké jednotky nemůže teleportovat svoje behmoty. Takže konkrétně, když jde vlastně o duo Tavr versus Stronghold, tak to je unikátní, to je ikonické duo, takzvaně, protože vlastně v žádné jiné kombinaci těch měst nemůže vzniknout taková situace tak jako nepříjemná pro ten Stronghold v tom late gameu. I třeba za Dungeon Overlordi taky nemůžou mít magii vody, ale zase když by hrál Dungeon proti Tavru, tak většinou buď jedou oba dva ráž, anebo třeba timing s černými draky úplně nepotřebuje magii vody, takže málo kdybyste se dostali do přesně téhle situace, kdy najednou v late gameu nejste schopni teleportovat jednotky za hradby. Zpět už ale do hry. Já jsem opustil velmi rychle bunkr, což vynechal jsem teda důl na kamení, ale myslím si, že to byl extrémně, no ne extrémně, byl to, jej, tohle byl nepříjemný překlik. Byl to nadprůměrný bunkr a vynechal jsem rohový hrad, takže vlastně jsem si nejlíp si připravuju půdu pro ten možný rush, že já dojedu do konce, do svého hlavního hradu, do svého druhého tavru, už čtvrtý den hry a to si myslím, že se mi snad nikdy nepovedlo ještě. A ještě po cestě jsem dokonce sebral i nějaké truhly, že jo, to je super. Ale opravdu být už čtvrtý den za červeného ještě k tomu, no ne, že by na tom záleželo, ale tohle by mohlo být velmi dobré. Jediné, co teda není úplně jakoby nejlepší, že u Zlatého dolu jsem měl gargy, ale může to být asi horší, protože golemové sice by v bitvě ty gargy porazili, ale strašně zpomalujou, takže asi není třeba říkat, že za Tavr je hodně dělá rozdíl prostě, co tam je, no, že když jsou tam Master Gremlíni, tak je to fakt úplně bomba. Když jsou tam gargové, nebo dokonce upgradovaní, tak když jsou tam neupgradovaní, můžete si je upgradenout, máte jich ještě celkem dost, můžete jich mít třeba pade, a já jich mám 40, no. Nicméně tady je, myslím si, pro mě dobrá Pandora, protože jsou to Marksmeni a já ještě můžu použít nějaký chain, takže tyhle ty rychlé jednotky plus chain si s nima velmi dobře poradí a nakonec tahle bitva vyjde i líp, než kdybych měl možná ty gremlíny, protože nebo takhle, jako samozřejmě bych to vyhrál, kdybych měl stovku gremlínů a dal chain, ale mrzely by mě nějaké ty ztráty. Ještě tady mě to prakticky nemrzí, protože tady jestli ztratím 3 kargy, tak to je úplně nic. A je to vlastně 34 marksmenů, už by mohla být gremlín, no už by mohla být, samozřejmě bude gremlín, gremlín Pandora, asi bych se divil, kdyby to byly gargové, ale v podstatě obojí dvojí mě hodně nakopne, protože buď gremlíni mi dají ten střelecký oddíl, který já potřebuju, anebo gargové mi navýší ten stack, který už mám na mnohem lepší číslo. Protože třeba 80 je víc než dvakrát lepší než 40. Že ta matematika takhle úplně nefunguje. Tam čím větší sílu máte v jednom oddílu, tím je to, a nechci říct úplně exponenciálně, ale tím je to vlastně použitelnější mnohem víc, protože ta armáda proti vám, jak jste si všimli, ti neutrálové se vždycky rozdělují na několik oddílů a najednou, když máte 80 gargů v jednom oddílu, jste schopni vlastně ty oddíly po jednom snajpovat, pak třeba když ještě najdete lampu, kterou tady vidíme, tak to vzniká ta pravá síla Tavru. Ta pravá síla totiž spočívá v tom, že máte džiny po jednom a jeden silný oddíl, ať už jsou to gremlíni nebo gargy, a vlastně kástíte ta pozitivní kouzla. A dokonce, když máte třeba 6 džinů po jednou, nebo možná i 5 stačí, tak vy vlastně během dvou kol boje zakázíte všechna pozitivní kouzla, jako všechny boosty ve hře. Protože logicky, když dejte 10 kouzel, když je to 10 castů, tak to máte úplně všechno. To máte prostě prayer, bless, zrychlení, shield, precision na střelce třeba, zuřivost, což vám jako někdy může pokazit ten boj, když zuřivost zakástíte zrovna dřív, než do vás soupeř udeří a pak vám dává damage do nula obrany, ale většinou se to dá dobře využít. Takže tohle je ta síla Tavru. V té Pandoře teda byly gremlíni, což je super, a zapomněl jsem ještě říct, že jsem měl předtím skvělý level up na scouting. Okamžitě na scouting, takže ten jsem musel vzít. A teď jsem už teda šestý den dojel do Confluxu.
Kdybych měl trošku více surovin, mohl bych nakoupit magie, protože pokud bych zvolil rush, tak nepotřebuji tolik zlata. Vlastně já můžu to zlato úplně v klidu utratit za magickou univerzitu, protože vyberu pár pandor a v podstatě půjdu co nejdřív na break. Jenže moc zlata nemám, mám 2100 a k tomu potřebuju 4000 cca, protože teďka budu chtít jít na tu lampu. Kterou dají teda psychičtí elementálové, je tam Pandora a je tam dvarven triažurka, ale na to asi musí mít. Tady není, kdybych na to nešel, tak by to bylo velmi jako pohybově nezvládnuté, protože prostě je to po cestě, úplně se to nabízí. A právě já vezmu tu lampu, tam budou džinové, pak budu moct kástit a najednou budu moct zabít i tu dvarven triažurku, kterou třeba teďka se stovkou neupgradenutých greminů a 40 kargu bych prostě nemohl dát. To bych maximálně dal ty, kdyby tam byly po 10. A najednou mě to vlastně takhle, mě to postupně se to zase nabalí, že já prostě potřebuji dát ty psychické elementály. A vím, že mám chain, sice 3 spell power není moc, ale mám 9 knowledge, takže teoreticky bych si mohl dovolit i 2 chainy a ještě možná dimensku. Ne, to už by asi nevyšlo, protože dimenska stojí 25, chain 24, to už jsme na 50, ale jo, a town portal stojí 16, takže vlastně by mi to i vyšlo. Aby vyšly klidně i 2 chainy, ale zvolil jsem teda, ne, možná jsem to ale měl dát teďka, když se na to tak dívám, tak ten druhý chain by ten boj okamžitě vyřešil. Takhle to teďka zkouším dořešit gargama, ale naštěstí to vyšlo poměrně dobře, protože nešli do těch gremlínů, takže ztráty je 7 gargů, co si myslím, že je úplně v pohodě a ještě mám i nějakou manu, kdyby náhodou jsem potřeboval třeba kástit a 200 neupgradenutých gremlínů, což je úplně bomba. Já jsem teda trošku očekával, že to bude silnější Pandora, když tam byly psychičtí elementálové. Chápu, že ty objekty, vlastně její hodnota se sčítá, protože tam máte plus lampu, která má nějakou hodnotu a dvarven triažurka sice obvykle je zdarma, ale když je to součást nějakého tohoto balíku, tak si myslím, že to taky snad má nějakou hodnotu. A psychičtí elementálové dobře, byly neupgradenutí, nebylo jich tolik, ale i tak jsem čekal třeba level 2 Pandoru, ale vlastně jsem radši za tohle. Protože prakticky pokud chcete nějakým způsobem rašovat, tak úplně to nejlepší, co za tower můžete získat, je ta nejslabší Pandora s neupgradenutými gremlíny, protože tam jich je nejvíc. A dá se breaknout třeba i na nejvíc, co jsem viděl, tak je opravdu 300 gremlínů a takhle džinové po jednom a na tom se normálně dá breaknout. Ale musí to být fakt nějaký pomalý break, to znamená hydry nebo nagy, něco, co nedojede ani na 2 tahy na vás. Myslím si, že... Nebo Nyxové ještě. A jo, je tam magie vzduchu, super. A trošku jakoby lítat po tom bojišti, kástit pozitivní kouzla, možná nějaký chain a dá se na tom vlastně i breaknout, jo. Takže ono je to mnohem lepší mít právě ty neupgradenuté gremlíny, mít nějaký silný oddíl z nich, než různě mít pár gargů a pár toho a pár toho. Jo, a já jsem ještě, ale tím, že jsem začínal s minus zlatem a tak jsem... Dokonce až teďka postavil radnici ve svém startovním hradě, to tam jsem měl okolo, no minulé kolo jsem měl 2000, neměl jsem 2,5, ale myslím ještě kolo předtím jsem na to měl, ale já jsem to nějak na to zapomněl, protože obvykle se to staví hned první den, ale tady jsem na to neměl zlato. Takže jsem to dostavil až teď, ale vyšlo to v pohodě, že ta dvarven triažurka byla druhá nejsilnější. Po 20 tam byli, což bylo úplně perfektní, protože ti gremlíni one-shotovali a to bylo přesně to, jak to má být. Přesně to, co by nejvíc pomohlo. Kdyby byli po 30, už by tam byly ztráty. Kdyby byli po 15, po 10, tak bych nevyužil ten potenciál. Nezískal bych tolik zlata, takže tohle bylo ideální. Tak, drobná pauza. To jsem vám nějak neodklikl chvilku, tak pár vteřin, ale nic se nestalo. Máme tady další den a vlastně teďka, tím, že jsem opustil ten bunkr tak brzo, dokonce ten důl na kamení jsem měl i trošičku štěstí, že byl hnedka u cesty, ale jak vidíte, kamení je dost, já jsem ho vyloženě nepotřeboval úplně hned, ale samozřejmě nestěžuju si. Takže všechno vyšlo tak krásně, že první den druhého týdne už mám 250 gremlínů a právě ty džiny. Mám scouting, magii vzduchu, no gargy mám nějaké jasný,
ale můžu si dovolit fakt jít i do téměř těch nejtěžších bojů, co jsou v biomu. Že prakticky pokud by to nebyli nějací šílení střelci nebo něco, co by mi okamžitě přiletělo na ty gremlíny, tak dokonce i tady unikorny jako poměrně v pohodě jsem schopen je zabít. Ano, dokonce, ne žádné dokonce, prostě zabili mi teďka jednoho džina, tak prostě nejde to úplně dokonalé. A zabijou teďka nějaké gargy, což je úplně v pohodě. Jeden džin, no, jeden džin, 10 gargů, myslím si, že bez problému. Tak, Black Tower, jasně, mám 0 zlata totiž, tak to mi pomůže. Vampire's Crown, tak to skutečně není ten artefakt, který jsem potřeboval. Arcimágové, asi jo, asi se prostě nedá si stěžovat, ale obecně ty level 4 Pandory za Tower jsou prostě takové podle mě trošku nešťastné, protože těch arcimágů je, nebo mágů je 20, arcimágů je 15, to je žalostně málo. Když to srovnáte, ale magie země, tyjo, nebudu muset kupovat univerzitu, tak to je paráda. Ten Wizard obecně má docela solidní šanci na ty magie. Třeba na magii vzduchu má úplně mega šanci, takže to máte vždycky. Takže když jedete právě rush za kouzelníka, tak hodně často se stane, že nemusíte kupovat tu magickou univerzitu. Naopak, jak jste viděli, většinou já ji kupuju a většinou nechci jako úplně riskovat. Ale tady jsem rád, že mi to padlo. No a jenom když říkám, když srovnáte vlastně Pandoru level 4 za Tower, kde je 15 arcimágů, třeba 25 Pegasů za Rampart, že jo, 25 Stormbeardů za Cove, kde to je vlastně klíčový oddíl, 25 Stormbeardů, to je prostě, tam získáte 2 Pandory na ptáky a můžete jít breakovat, tady asi těžko s 30 arcimágy nebo ze 40 neupgradovanými mágy můžete cokoliv udělat. Takže opravdu ten rozdíl tam je docela značný. Je to škoda a to nejde změnit. To nemůže změnit tvůrce duelu, to je zakódováno vlastně v hotě přímo. Tak já jsem si teďka obsadil exterák na Gianty, protože byl jsem jedno políčko od toho, byla tam Pandora a zase na 110 gremlínů, což je přesně to nejvíc, co jsem potřeboval. A rozhodl jsem se, že to zkusím ještě tady další Pandoru, kde jsou dokonce hydry, vidíte, jako level 7 jednotky, dávám si to takhle z kraje druhého týdne. A krásný damage těch gremlínů a v podstatě pak klidně už bych mohl myslet i na break, kdybych našel teda nějaký slabší break, pomalejší, dejme tomu. No a zase ale vrátím se k té myšlence, co jsem měl úplně na začátku. Sice mám to rozjeto na dobrý rush, to je super, ale kdyby nějakým způsobem, hele, teď mi to i nabídlo archery, se mi podařilo třeba obsadit jen tak jako mimochodem, že jedu okolo, obsadit ty exteráky na Gianty, tak můžu ještě i třeba i třetí týden dostavět titány. Nemusím to dělat teď samozřejmě. A to je hodně dobré. Teďka jsem teda musel odmítnout tu archery, ale vím, že ji mám v bunkru. Mám obsazený exterák a když by se mi podařilo ten exterák ještě další najít, jsou tam celkem 3, tak by to nemuselo být vůbec špatné. Ale teďka jsem se dostal do trošku nepříjemné situace, protože jak jste viděli, já jsem chtěl na konci tahu odportovat domů, jenže mi to nabídlo hrát Strongdale, který je v podzemí, je to vlastně můj startovní hrad a tím, že ještě nemám advanced zemi, tak sice mohl bych si tam doplnit manu, ale musel bych se pak pěšky dostávat znova z bunkru zpátky na povrch, což by mi zabralo hodně tahu, ale naštěstí já jsem už tím počítal, teda. A vlastně v momentě, kdy jsem se vydal na ty hydry, tak jsem viděl, že tam je studánka a věděl jsem, že můžu přespat vlastně tady, mimo hrad, a že si v té studánce doplním manu a budu pokračovat tak směrem nahoru do dalšího hradu. A teďka teda jsem vlastně ještě využil, že mi toto kolo blikla expertní vzduch a dal jsem ještě dimensku zpátky k té studánce. A je tady velmi silný boj, to mi dá strašně moc zkušeností, to bude úplně super. Trošku nevýhoda je, že mi vypršel čas. No, to bohužel se stalo a stalo se to už z kraje druhého týdne, což si myslím, že taky je jeden z rekordů, který jsem ještě úplně nezažil, aby mi ztratil jsem jednoho džina, takže to je úplně v pohodě. A je tam Titan Gladius, aha, to je dobrý artefakt docela pro mě. Plus 12 offense, když mám hlavní oddíly střelecké, určitě super. Doplním manu a skáču nahoru po tom hradu, to je super. Mám už i advanced zemi, bomba,
tam padlo hodně zkušeností, opravdu zabít ty stromy bylo úplně super. To jsem i rád, že to hlídali stromové, že to vlastně hlídala jednotka, která nejvíc dá, má hitpointů, nejvíc mi dá zkušenosti. A teďka teda budu přespát, zase mimo hrát, vidím, že pohybově to nevíde, ale to je v pohodě, protože jsem si doplnil tu manu a ještě tady je Helmice plus 3, která mi docela pomůže. A pak je tady další Pandora a je tam další Exterák na ty Gianty. A já přemýšlím, jestli teda bych měl začít stavět nějaké budovy k tomu, nebo jakože mít takový záložní plán. Ten Gladius je dobrý artefakt pro mě, ale samozřejmě úplně nejlepší by bylo, kdyby mi dal třeba spell power, protože kdybych měl třeba plus 10 spell power na Solmirovi, tak to by byla úplně bomba teďka, to by byl i break úplně v pohodě, kdyby měl 17 spell power. Tak, ale máme teprve třetí den druhého týdne a já v podstatě můžu jít na break už, když bude pomalý. Ale já chci v klidu, obsadil jsem si hrady, všechny teda nemám pořád ten rohový hrad a zrovna u něj je knihovna, tak to je takové nepříjemné, že tam nebudu moc se odportovat. Budu to muset asi vynechat, musím prostě vynechat knihovnu a uvidíme, jestli se k ní dostanu někdy později. Mám i všechny ty vlastnosti, které potřebuju, chtěl by to trošku zlata, ještě abych vykoupil třeba další armádku. Každopádně další kolo bude čtvrtý den, tak to zabiju ty fire elementály, vezmu Pandoru, obsadím další extrakt na Gianty a už budu mít dva. Teď se mi hodilo, že soupeř taky jel trošku díl než já, takže já jsem si vyměřil, jak to pohybově bude nejlepší na ty fire elementály a podivu mě překvapilo, že nejvhodnější to bude takhle, že jsem jel vedle nich. Teďka jsem schválně na ty gremliny dal nejdřív blast, a protože už mám jenom dva master džiny, takže už těch pozitivních kouzel nebude tolik a chtěl jsem, aby vlastně oni kouzeli jiná kouzla, než je blast, aby ten blast už tam byl, protože ten potřebuju. A víceméně chtěl jsem zrychlení nebo prayer, že jo, aby ti gremlini jeli dřív než ten oddíl těch fire elementálů, ale trošku jsem to pokazil. Protože nejlepší by bylo, kdybych těma arcimágama nastřílel ten oddíl, který jde první, pak byli master gremlini a ti by zabili na jednu ránu ten oddíl, který jde druhý, který byl silnější, ale já jsem to omylem prohodil, takže vlastně nejdřív jel ten nejsilnější oddíl. A tohle mě dost překvapilo, že za fire elementály byla Pandora na Master Genie, což je úplně super, to jsem vůbec nečekal. Protože tam byla ještě ta Shrine dokonce, level 4, a tohle bylo úplně šílený pro mě. A vynechal jsem teda ten exterák, ale najednou jsem si všiml, že tady je zlatá husa, a to je mít v biomu Golden Goose, to je asi nejlepší artefakt, když jedete build, když jedete rush, tak, ale tyjo, to je prostě, to se tak nasčítá, to zlato. To je úplně neuvěřitelné právě, to. No docela silní jsou ti air elementálové, úplně se mi nechce do nich takhle jet, protože jeden hnedka umřel. Ale šli teda do Gargu, což nedá se nic dělat, Gargy rád obětuju. Tak jeden džin, 8 Gargu, což si myslím, že je v pohodě. A nakonec si myslím, že je lepší než ten exterák bylo skutečně zabrat tu husu, protože najednou zlato je prostě vyřešeno. A ještě si vemte, že Solmir za Tower má právě ten problém, že nemůže moc do utopí. Což ten problém má ještě třeba Rampart, dá se říct, za Konflux je ten problém. Když najdete nějaký build, když se vám zrovna nedaří udělat nějaký velký build. Za Kouf záleží, jestli máte štěstí na ptáky nebo ne, jestli nejste na ptáky krátký. Ale prostě nemůžete do těch utopí, nebo minimálně ne hned. A tohle pomůže, to zlato. Takže já teď právě mám myšlenku, že bych mohl rychle stavit ty Gianty, protože navíc hned do svého domečku, dá se říct, je ten právě ten třetí extrakt, nebo spíš já jsem ho viděl od začátku, ale zapomněl jsem o něm mluvit. Takže já už teďka mám dva extraky a ten jeden jsem teda minulé kolo kvůli huse jsem ho vynechal, mohl jsem mít všechny tři, ale ta husa je právě důležitější. Je nejslabší Dwarven Treasurka, tak to mi neudělalo radost. Ale teďka ještě teda vybírám nějaké suroviny, dokonce si můžu koupit džiny. Je tady Kyklop Stockpile, což asi bude nejlepší možnost to teďka vzít. Hele, ale je zase nejslabší. A přemýšlím, postavil jsem pátý den. Pátý den jsem postavil
džiny, takže já teoreticky bych mohl postavit i gianty ještě sedmý den, tak to je masakr. Tak to je masakr. A na konci tahu jsem teda uvažoval, že jsem chtěl jít k té Nagabance, ale nakonec mi vyšlo líp se odportovat domů, protože než zůstat u té Nagabanky a mít nejpomalejší jednotku Gremlína, tak mi přijde lepší se odportovat domů a přespat s nejrychlejší jednotkou a mít full manu. To znamená, je šestý den, já teďka postavím Golden Pavilon, což vlastně udělat můžu. A můžu ještě breaknout třeba ty Nyx, 1-2-6 break by byl krásný. K tomu určitě nechci toho Gianta, ten by tam neudělal nic moc. A teďka přemýšlím, a já jsem upustil od toho plánu těch Giantů, protože jsem si řekl, že když půjdu breakovat, tak pro mě je lepší mít už Iron Golemy kvůli rychlosti. Protože to mě strašně zdržovalo mít tam Stone Golemy. A přece jenom, těžko říct, hodně jsem nad tím váhal v ten moment, protože jako rád bych měl jo, a tady jsou zrovna Stone Golemové, no, tak mě to stejně bude zpomalovat. Že rád bych měl ty Gianty, že jo. Jenže problém je, že nemám dost gemů, že takhle, já bych sice šel breaknout, ale stejně bych se musel další den vrátit a sedmý den ještě rychle někde sehnat gemy. Ale já jsem prostě zvolil radši tu rychlost, protože myslím si, že když dostavím ty Gianty až třetí týden, takže to nebude taková ztráta, že to je prakticky ztráta kolik? Tří. Ztráta tří Giantů po případě Titánu. A to není tak špatný. Protože nikdy nevíte, jak se ta hra vyvine, jestli soupeř bude taky nějakým způsobem. Tyjo, mě došel čas, to není dobrý. Tak tohle je špatné. Tohle mi došel čas a já jsem ještě nepoužil druhou dimensku. Takže já sice dávám break 1-2-6, což je krásné, ale nedal jsem tu jednu dimensku. No. Oni jdou do ti Nyx se vedou do golemu, takže úplně minimální straty. No, 9 arcimágů, nějací golemové, jeden džin. Ty golemové mi vůbec nevadí. 9 arcimágů, dejme tomu. Škoda, že jsem kdybych dal ještě jednu dimensku třeba na ty hydry a dojel ten boj s hydrama v tom timeru, tak bych to by bylo úplně mnohem lepší, protože teďka si myslím, že z téhle pozice asi nedojedu do toho hradu. Jenže já jsem chtěl vzít tenhle artefakt, protože tady, no, respektive dva artefakty. Použil jsem teda dva chainy dokonce. Tak tohle mě docela překvapilo. To úplně není nejlepší, jak ty hydry tam dojeli, ale bohužel se s tím asi nedá nic dělat. Takže jim postavíme do cesty golemy. Oni mají ještě morálku, tyjo. No dobrý, tak. Tak tohle byly větší straty než na tom breaku, ale zase artefakty jsou tam dobré. A jsou to mimochodem dvě součástky od Dragon Fatheru. A teďka, tyjo, já tam prostě nedojedu. Jenže já to, když teďka hodím dimensku a nedojedu tam, tak skončím bez many. Já to nemůžu riskovat. To je škoda, kdybych to předchozí kolo dal tu jednu dimensku navíc, kdyby ten timer, tak by to bylo, to by byla nádherná hra, protože teďka bych krásně dojel do hradu, to je škody. A teďka těsně vlastně nedojedu, musím vzít tu ampulku a odportovat se okamžitě domů. Postavil jsem teda Golden Pavilion, takže teďka, kdybych to všechno věděl předem, tak jsem neupgradeoval ty Iron Golemy a mohl jsem mít aspoň ty Gianty sedmý den možná. A najednou nemám nic vlastně. Nemám ty Gianty sedmý den a nemám ani jakoby ten rychlý ráž, no, že prostě nemám tu rychlost, kterou jsem měl mít. Ten break 1-2-6 je sice super, jenže nemám ten hrát v té treasure zóně, takže já jsem z treasure zóny sice vzal dva dobré artefakty, jenže stejně tam musím teďka strávit den tou cestou. A tohle... Ten timer, no, to je prostě, já jsem, nejsem tak rychlý jako úplně ti top hráči a myslím si, že i když zvládnu téměř to samé, co top hráči, tak jako co se týče strategie, co se týče bojů, co se týče i pohybu, tak jediné, co nezvládnu jako ti top hráči, je ten timer. To prostě mi nejde. Tak, nejsilnější, wow, Kyklop Stockpile nejsilnější, tak tohle bude... dost brutální, končí mi čas a
tohle teda už dojedu vlastně v tom bonusovém času. Tahle morálka mi hodně pomohla, protože to je opravdu nejsilnější stockpile a ještě s upgradenutýma kyklopama, kteří jsou spíš jakoby random, že tam jsou, někdy tam nejsou. Takže arcimágové zablokují. Jo. Škoda, no. Tady jsem, ale myslím, dvědimensky využil. To, že mi nevyšel pohyb, je spíše dáno tím, že jsem po cestě se pro něco zastavil a že jsem neměl logistiku. No, nepřebyl jsem si na husu, jedno kolo, to je v pohodě, to jsem přišel něco zlata, ale to není ta nejhorší věc. To, trošku teďka cítím jako takové, že ta hra malinko chybělo a mohla být úplně perfektní. Kdybych vlastně měl ty od 1-2-6 break a ještě postavené Gianty 7. den, tak by to bylo úplně hvězdná hra. A nebo naopak, kdyby mi tam vyšlo to, že bych ten 1-2-7 skončil v tom hradě v treasure zóně, tak by to bylo taky hvězdná hra. Ale ani jedna z těch věcí mi nevyšla. Takže to je takový průměr, no. Prostě to je průměr teďka. Protože mám nějakou armádu jako poměrně solidní mám. Mám docela dost džinů, gremlínů, mám postaveny budovy, takže ten, teďka i mám těch surovin fakt hodně, takže do konce třetího týdne v pohodě udělám double build Giantů a doberu jeden exterák, což je minimum pohybu, ten je tam u toho Inferna. Takže jako ten plán je pořád samozřejmě dobrý. Jako bude to dobrá hra. Pořád to je slušně rozehrané, si myslím. Tak po cestě Pandora na Gargi, no dobrý, budíš, tak to asi je nějaké krmivo pro... Wow, dost kyklopů teda. Teďka bych nechal, aby zakástil Frenzy na ty gremlíny, aby měl nula obrany. A to, že zakástil Air Shield, je úplně to nejlepší, co se mohlo stát. Najednou mi to Precision zrychlení ještě k tomu, bomba. Dal jsem tam ještě Chain. Jo, tady to vyblokuju, to bylo dobře zahrané. Ale co to, já jsem... Ne, já jsem asi nedal fly. Mně došel okamžitě tak, mě to sežralo strašně moc tahu. Toho pohybu teda. Ne, co se to stalo, tak tohle byla hrozná chyba. Já jsem tam ty artefakty bral asi bez flye, protože mě zbýval úplně kousíček. A mě o 50 pohybu nevyšlo vlézt do hradu a doplnit si manu. A soupeř už má 27 útok, 10 obrany, takže pravděpodobně zabil teda utopii z kraje třetího týdne. Ale co to? Já sice mám ten Nyx Royal Armor, který dává 6 spell power, což jako super pro Solmira. Dispel imunita se možná hodí do budoucna. Ne, dispel imunita se mi vlastně nehodí vůbec, protože soupeř stejně nemá magii vodu, takže to je zbytečný artefakt, ne... To jsem si ani neuvědomil, že já jsem vzal úplně zbytečný artefakt a kvůli tomu mi nevyšel pohyb do toho hradu. Tak to je... Tak to teďka úplně... To mě mrzí. Já si teda doplním manu tím, že se portnu do bunkru. Neskončilo to tak špatně, jako bych teďka měl nula many a nemohl nic dělat. Jenže já v bunkru nemám dobře umístěnou studánku. To znamená, mě to bude stát hodně pohybu. Já budu muset jenom půl den investovat do toho, abych doplnil manu. Takže vlastně ta chyba z minulého dne mě stojí teďka půl den pohybu. No. Taková škoda, taková zbytečnost. Já jsem asi fakt nedal ten fly, protože tady to bylo vidět, že jsme hnedka u toho nekropolisu, že jsem hnedka u toho a jenom klikám na pár políček a najednou zmizel celý tah. Já vím, že jsem měl málo toho pohybu, že nemám logistiku, tam mi chybí a že jsem byl na cestě, kde nejpomalejší jednotka je Gremlin, což je 5, což je prostě fakt málo, ale myslím si, že jsem asi nedal ten fly, anebo i kdyby ho dal, tak jsem vlastně neměl brát tu dispel imunitu, to je mi úplně k ničemu. Ano, vždycky je nějaká minimální šance, že i hráč za Stronghold bude mít učence nebo tu budku v bunkru, kde je magie vody a občas tím dokáže protihráče hodně překvapit a viděli jste to vlastně i v nějakém videu mojem, kde mě tím zaskočil soupeř, že měl Stronghold a dal si Expert Prayer, to je pravda. Ale v téhleté situaci rozhodně nemělo smysl riskovat, že nedojedu do hradu, abych bral ten artefakt a mě to vůbec v ten moment nenapadlo, že by se to mohlo stát.
asi opravdu tam nebyl aktivovaný ten fly, takže tam byla penisalizace. A ta mě úplně rozpenisovala to. Tak soupeři už taky došel čas. Pravděpodobně na breaku. Většinou to tak bývá. 1-3 jedna utopie a 1-3-2 asi těžký break. Takže tam vypršel čas, což by mohlo znamenat, že on taky nedojel do toho hradu v treasure zóně, což pro něj může být problém, protože ještě jako Barbar pravděpodobně nebude mít dost many, ale jo, on má 17 knowledge. On po té utopii asi tam získal, takže bude mít asi dost many, pokud ji nějak nevycabral všechno. Ale asi to taky nebude nejlepší pro něj. Tak já si můžu, no tak dobře, tak jsem si dokoupil armádu tady. Wow, všechno jsem vykoupil. Takže Dimenska do studánky, teďka tím pádem Town Portal ještě domů. Upgrade note, no tak jako těch 82 gremlinů mi teďka pomůže, protože jsem nějaké ztratil předtím. A mám vlastně úplně full vykoupenou armádu, kromě Nagi nechci a toho jednoho Gianta nebudu riskovat, že by umřel. A teď mám teda ještě jednu Dimensku k dispozici. A vidím, že tu je utopie, vidím, že tu jinak nic není, no, je tam Nagabanka, gemy by sice byly fajn, a jo, jedu tam, dobře, tak já jedu na tu Nagabanku, nejspíš mě k tomu přimělo to, že hnedka nad ní je Orb of Air a to je pro mě důležitý artefakt, já nepotřebuju knížku vzduchu, když mám chain, ale potřebuju ten orb, takže... No, ale doufám, že bez logistiky a zase s pomalou jednotkou se nestane nějaké neštěstí a že se mi podaří vzít ten orb a ještě dojet do hradu. Tak já se omlouvám, do toho mi začal někdo volat tady do toho dabování, takže vůbec teďka nevím, jestli navazuju správně a nevím, jestli jste tam neslyšeli nějaké vyzvánění, ale to je asi celkem v pohodě. Celkem jedno teda, ne, že by v pohodě, je to jedno. Což mimochodem, já mám na mobilu vyzvánění tu úvodní znělku z Deus Ex, když vlastně spustíte hru původní z toho roku 2000 a jste v menu, tak to už mám teďka několik let. Docela mi to baví tohle. Na SMSku mám zase hlášku ze System Shock 2. Samozřejmě kdykoliv, kdy to někdo uslyší, tak absolutně nechápe, co to jsou za sračky, ale mi se to líbí. Takže si myslím, že jsou to dvě z nejlepších her všech dob, Deus Ex, System Shock 2, ještě System Shock 1. Tyhle ty jsou úplně top prostě. Ale Heroes je jiná kategorie, že jo? Heroes prostě už vnímám jinak, stejně jako StarCraft, Warcraft, protože to je zase pro mě hra, s kterou jsem strávil nejvíc času, kterou nějak hraju kompetitivně. Takže už jsem na tahu, jdu teda do té Nagabanky, tam po cestě byl artefakt plus 4 na útok, který je mi k ničemu, protože už mám ten Titan Gladius. Tady vím, že jsem byl trošku zmatený, že jsem vlastně zablokoval tu vrchní Nagu těma Master Jinama a vůbec mi nedošlo, že jsem tu Nagu nezabil a že vlastně ona toho jednoho Jina zabila, takže ne, že by to hrálo roli, mám jich 42, ale byla taková zbytečná ztráta, protože tam by stačila asi magická šipka a určitě by se to nestalo, že jedna Naga by nemohla zabít toho Jina. Nebo a možná ani dvě, já mám 3 obrany, oni mají 16 útok a ten Jin ne, to by asi těsně stačilo. No prostě určitě se tomu dal zabránit, no, dobrý. Tak, vezmu orbíka a teďka je otázka, jestli dojedu do toho hradu. Mám dvě dimensky k dispozici, ale pravděpodobně nebudu moct po cestě nic sebrat. Tady musím fakt jako hodit úplně... Jo, teď se podívám radši na Viewer, kde to přesně je. Tyjo, tak o jedno políčko můžu popojet a už to tam vidím, už ten hrad vidím. Takže bum, je to tady. Asi si tady postavím Mage Guildu, si myslím. Jo, potřebuju ale marketplace. Mám všechny marketplace, teďka nevím, jestli jich mám všech 6 nebo ne. No, dobrý, no, tak... Ale tohle vlastně nebyl moc dobrý den. Já mám teďka dojem, že jsem... Ne, počkej, já jsem... My si tykáme teďka? Jo, my si budeme tykat s našimi diváky. Já jsem už použil jednu dimensku. Já jsem vlastně z té Nagabanky hodil jednu dimensku a tady už jsem měl teďka jenom jednu. Protože teďka jsem si říkal, jestli jsem nezapomněl použít jednu dimensku. Takže použil jsem obě dvě dimensky. Já jsem ten pohyb vlastně využil.
Ale jeho málo, to mě taky zaráží. Já jsem zvyklý mít tu logistiku, naštěstí mi padla basic logistika. Ale kolikrát ten pohyb vlastně člověk už tak má nějak v oku, že se podívá na tu mapu a vlastně instinktivně dokáže odhadnout, kam až dojede. Je to ta zkušenost těch stovek her, v podstatě tisíců her možná. A najednou, když nemám logistiku a ještě když přespávám mimo hrad s tou pomalou jednotkou, tak vlastně se podívám na tu mapu, mám nějakou představu, kam dojedu a teď to nevyjde. A z toho jsem velmi smutný. Dobrá, takže tahle hra se zatím na ten raketový start jsem navázal několika chybkama, které z této hry udělali, troufám si říct, průměrnou hru. No. Ale ne úplně standardní, protože standardní by bylo spěchat na střed a já jsem vlastně nespěchám na střed. Já jsem obsadil nejdřív oba dva ty svoje hrady, což je velmi netypické. A mám tu husu zlatou, takže budu mít double build Gianty. A to je velmi, myslím si, nečekané na Solmira mít double build titánů nakonec, že ho mít titány. Ale není to úplně špatné, protože já budu moct mít na posledním slotu archery, padla mi logistika, budu mít archery a když si vzpomenete na video za Fafnera, tak tam je vlastně problém, že Fafner má interferenci a skulera, to jeden je úplně mrtvý skill, interference je jakoby dobrá, že jo, ale říkali jsme si, že když jdete do úplně největšího late gameu, tak vlastně dobrá není. A když chcete mít ultimátní jako použití titánu, to znamená, potřebujete archery, ale potřebujete asi i wisdom, abyste si uvolnili sloty. Takže musíte vynechat něco a třeba vynecháte magii vody, takže nemůžete klonovat a nemůžete dát prayer. Ale když nevynecháte magii vody, tak vynecháte wisdom, takže nemáte dost slotů na to, abyste vlastně tu magii vody využili, protože najednou nemáte sloty na to, abyste měli ty knížky. A když chcete mít knížky a nemáte sharpshooter bow, tak vlastně nevyužíváte taky ten potenciál těch titánů. Takže je to takový začarovaný kruh a ve výsledku nejlíp vychází teda skutečně vynechat vodu. Ale za Solmira, Solmir začíná s wisdom a má de facto jenom jeden jako takový polomrtvý skill a to je sorcery. Takže za Solmira ta situace je vlastně v tomto lepší, že můžete mít wisdom archery, to znamená můžete mít míst sloty na sharpshooter, na kouzla se naučit a máte vlastně využitý plný potenciál těch titánů. Co je samozřejmě nevýhoda Solmira, je, že to je wizard a že z celé hry spolu s varlokama a s elementalistama má vlastně nejméně útok obrany a nejvíc knowledge spell power, což je to, co jakoby nepotřebujete, že jo, do late gameu. Což je dobré na mid game, na early, ale ne na late game. Takže všechno má své pro a proti. Každopádně Solmir je vlastně ty plány, to může být zvláštní plán, jako tady to celou dobu říkám, že jo. Já jsem chtěl rašovat, u toho jsem náhodou zabral exteráky, náhodou našel husu, takže já pořád prakticky já pořád budu hrozit soupeři na středu tím, že už mám chain, mám nějaký solidní spell power, no, nemám ty iron golemy, kteří vlastně zaručujou to, že ta bitva kouzla versus kouzla by šla v můj prospěch, to nemám, na to pozor. Možná mám nějaké v hradu ještě, ale jejich minimum. Na druhou stranu jsem sebral dvě dobré pandory teďka. Já jsem sebral 12 ifritů a 8 ifrit sultánů, což v péčkové verzi, v tomhletom péčku, už není úplně samozřejmost mít takhle silné pandory hnedka u cesty. Není to samozřejmost, rozhodně. Dokonce jsem na těch fórech oficiálních četl, že někdo třeba v celé treasure zóně nenašel jedinou pandoru na level 7 jednotku. Škoda, že tohle byly pitfindi, takže další oddíl, kdyby to byly ifrit, tak by to byla úplně bomba. Ale nevadí, jo, dostavuju poslední marketplace, pravděpodobně, nebo ještě jeden mi chybí. Ne, teď dostavuju nagy, jo, protože já potřebuju šestý den postavit nagy, abych sedmý den postavil gianty, na to pozor. A myslím, že přes viewer jsem viděl, že soupeř už zabral středový hrad, to asi není žádné překvapení v této fázi hry, takže já možná nebudu chtít na něj útočit a místo toho tady si vezmu ještě blanketný náhrdelník. A už i ten damage těch jednotek je opravdu dobrý. A tady, pozor, viděli jste to? Jednak jsem si odhalil Sword of Judgment, takže úplně bomba. Ještě tam vidím i Lion Shield, takže najednou všechny stěžení artefakty mám tady. Ale v tom Black Marketu byly snad dokonce dva artefakty, dvě části Sharpshooter Bow. Byl tam plus 5% a myslím ještě ten druhý se tam myhnul. A to
je úplná bomba. Hele, dva arcimágy zbytečně. A ještě jsou tu i sandále, tady je úplně všechno. Tady je úplně všechno, ale já potřebuji využít dimensku. Využít dimensku a ještě prohodit ten artefakt. A oba dva, a je to úplně... Dobrý, nevadí. Nestihl jsem postavit budovu, ale stejně jsem nepotřeboval. Takže pozor. Teďka bude sedmý den. Já sedmý den potřebuji postavit double gianty. Mám na to suroviny. Zlata mám hodně, gemů mám dost, ale nemám dřevo a kamení. Nicméně, mám šest tržišť, takže směna bude jedna k jedné. Takže já můžu 9 kotlíků, 12 círy prakticky vyměnit za dřevo a 5 krystalů za kamení, což je přesně, vyjde úplně, ty čísla vycházejí, ale ještě blikne druhý den, takže já vlastně budu mít plus 2 dřeva, plus 2 kamení. Takže mi zbydou ještě 4 suroviny. Takže ano, můžu udělat double build. Nemám teda ten třetí exterák, ten asi nestihnu vzít, ale tak to není úplně nejhorší. Ale hlavní, mám ty artefakty docela dobré, takže staty mi naskočily a já můžu zaútočit ještě na střed. A teďka záleží, jestli on bude bránit hrát nebo ne. Já tam můžu přijet a zkusit se podívat přes visions, jestli teda mám visions. Co on přesně má? Podívám se na staty a pardon. A můžu to zhodnotit. A kdyby to náhodou nevyšlo, tak když on nebude bránit středový hrad, tak si ho samozřejmě obsadím. A kdyby náhodou jsem viděl, že on zrovna je na tom líp, tak se odportuju domů a prostě budu mít ty gianty, takže pak budu pracovat na upgradeu na titánech, což budeš pro něj si myslím dost nečekané, že takhle budu schopen mít i titány. Takže ten plán je velmi dobrý a to bych ještě měl pak portnout vlastně domů, do bunkru. Tyjo, pozor, já už mám všechno na expertu, já musím portnout do bunkru a naučit se tu archery. Tyjo. Jo, vidíte to? Teď jsem klikl na ten black market a jsou tam skutečně dvě části ze sharpshooteru. Plus 5 a plus 10%. Jediný, který teda chybí, je těch plus 15 a ten mám hnedka vedle sebe. Podívejte se, jak je ta arena, kterou hlídají upgradenuté vyverny, tak tam je plus 15, takže já můžu kdykoliv si už složit sharpshooter bow. A vidím přes view air, že on nebrání středový hrad a to je zajímavé, protože on je kousek od něj. A většinou se to dělá tak, že když nechcete bránit ten hrad, když si nejste jistí, jestli byste vyhráli tu bitvu, nebo vám třeba chybí knížka vzduchu, tak vlastně, než abyste to odportovali úplně pryč a vzdali se toho hradu úplně, tak zůstanete v dosahu, protože může se stát, že já, když jsem červený, že bych třeba měl jakoby navrch staty armádu, ale že tady třeba dojedu a dojde mi mana a jako červený nebudu mít full manu a on by si mohl vlastně ten hrad dobít zpátky nebo mě vlastně donutit ten hrad opustit. A teďka jsem udělal velkou chybu. Já jsem se chtěl odportovat do svého inferna, kde jsem chtěl tuším něco doupgradeovat Ifrity nebo něco, ale omylem jsem dal port do toho stejného inferna, v kterém už jsem byl, takže mi to těsně nevychází na ten pohyb. A vím, že musím doplnit manu, takže já jediné, co jsem musel udělat, je doplnit si manu v bunkru, abych měl na případný boj full manu. Udělám double build na gianty a zůstanu tady teda přespávat s plnou manou. Jo, já už vím, co jsem chtěl dělat. Já jsem uvažoval o tom, že odportuju do toho inferna, co mám v biomu a hodím dimensku ještě k tomu exteráku na gianty. A udělal jsem chybu, já jsem si ještě nepřehodil Sword of Judgment, ne. A on má větší staty než já a on teda jde rovnou na útok. Já jsem neměl visions, tak jsem se nemohl podívat, co má, ale risknul jsem to, že jsem to držel a on nemá manu. Uf. On nemá manu, on má lepší staty. Já jsem si nedal ten Sword of Judgment, to znamená, sice mám trošku víc útoku, měl bych sice o 7 míň útok, ale měl bych o 5, 6, 7, 8 víc obrany, takže já bych měl 15, 15 a hlavně bych měl vyšší spell power o 5. On má tu interferenci a on mi zrušil, on má asi i Plate of Dying Light. Já mám z 21, mám 7 spell power, to mám třetinu, takže ne o třetinu, ale na třetinu, to znamená, on má Plate of Dying Light. Takže kdyby měl o 5 víc spell power, tak bych měl vlastně reálně o 2 víc, takže bych měl 9 spell power. Takže to vlastně není tak úplně nejhorší, že nemám ten Sword of Judgment, i to ve výsledku. Ve výsledku maximálně jsem mohl mít víc many. Jo, teď jsme si samozřejmě něco jsme si napsali. A on dal netka protection, ale já můžu zkusit dispel a funguje to. Já jsem mu hned dispelnul tu protection a to znamená jednu věc. Pokud on mě nezabije do nějakých dvou tahů,
tak já ho budu moct pak zabít kouzlama a sumony vlastně nemám. Já nemám sumony, protože nemám knížku. A nemám ty golemy. Kdybych měl golemy, tak vím, že můžu dávat chain, i kdyby se odrazil na mě, protože ti golemové to ustojí, ale golemy nemám. Ale já celkový součet hitpointů mám větší než on, protože já tam mám 20 ifritů, 19, ty gremlíni mají taky nějaké hitpointy, 42 master ginů. Tohle kouzlení není nic moc. Takže jo, prohození toho artefaktu teda není taková chyba. Ale já vím, že jsem původně chtěl, vlastně já jsem nechtěl bránit ten střed paradoxně, když jsem ho tam viděl. Já jsem nechtěl riskovat, že on bude mít dost many a že mě zabije. Já jsem chtěl odportovat do Inferna ve svém biomu, dobrat třetí exterák na Gianty, double buildnout Gianty a mít vlastně, že jo, spoustu Giantů, které bych upgradil na Titány a nechat mu ten střed. Já jsem mu ho chtěl nechat. Ale tím, že jsem se tam nějak překlikl a viděl jsem, že by to pak nevyšlo, tak jsem rychle improvizoval, doplnil jsem manu a bránil jsem tenhle hrad, což byl risk, protože on, kdyby měl 100 many, tak záleží, co má na kouzlo, ale pravděpodobně by vyhrál. A on si dal teda štít místo toho, což jsem moc nepochopil, takže okamžitě dostal chain a i na 7 spell power u Solmira a z Orb of Air ten chain dal docela damage. A najednou vidíte, že s Ifrit Sultánama jsem se vypořádal klasickou svojí armádou a už těch i ptáků je skoro polovina, jejich polovina a tohle bude v pohodě, tady gremlíni střelí, dostal jsem teda blast, dobrý, a je tam GG, uf. Takže vyšlo to, tyjo, vyšlo to, protože on neměl manu, záleží kolik, on měl 10 many, on se nemohl ani odportovat domů, proto mi taky napsal, že jsem lakr, on asi udělal nějakou chybu. Protože 10 many to je navíc problém v tom, že on i další kolo by nemohl se odportovat domů a nemohl by dát fly, on další kolo neměl jinou možnost, on nemohl dojet domů, on by musel jet někam třeba dál, někam naslepo dál a počkat, až by měl 11 many další kolo a pak další kolo by měl 12 a pak by se mohl odportovat domů, což ale já kdybych viděl, že on se takhle špatně pohybuje, tak bych na něj klidně zautočil, protože bych viděl najednou, že on nemá kouzla a že to vlastně vyhraju jenom přes kouzla, přes manu. Takže on udělal nějakou zásadní chybu, že prostě si nechal jenom 10 many. A kouzla teda měl, takže kdyby měl manu, tyjo, tak by to vlastně měl 13 spell power versus, teďka si vidíte, ten Sword of Judgment jsem si dal, 13 versus 9, já mám víc hitpointů, no, ale to by byla zajímavá bitva. Protože tohle, a já mám orb a specializaci, takže já v podstatě na 9 spell power bych měl možná pořád lepší chain než on a více hitpointů. Ale jako nepochybuji o tom, že kdyby on mohl házet chain, jenže ta bitva není vůbec vyrovnaná, když se na to podíváte. Tady i kdyby on mi házel ten chain, tak já bych to možná pořád vyhrál. Protože prostě on okamžitě umírá na to a on nemá dispel immunity, takže v momentě, kdy on si dá protection, tak já mu to můžu zrušit a kdyby jsme si navzájem, jako by on dával dispel immunity, já mu to rušil, tak vlastně moje armáda stejně porazí jeho armádu. A kdyby jsme oba dva dávali chain, tak si myslím, že i tak bych to vyhrál. Tyjo, teďka vlastně to mi nedošlo. Já si myslím, že tu bitvu bych vyhrál, i kdyby měl manu. Tak to je zajímavé. A on, já si myslím, že on prostě neměl bojovat. Nechtěl bojovat, on, mrkneme se teď jenom na save, on prostě měl vzdát ten mid, však to je klasika proti midu, proti Solmirovi vzdát mid je úplně normální, to je v pohodě. On měl mít double build behmoty, ale tam by vlastně ho strašně překvapilo, že já bych měl ty titány. Tak to by byla hodně zajímavá hra, si myslím, z obou stran. A on měl skvělé artefakty v biomu už bez utopie. Já jsem měl husu, ale on měl na ty nejlepší artefakty na staty už bez utopie. Tak, díky, že jste se dívali a uvidíme se zase příště. Ne, počkat, ještě jsme tady minutu. Já už jsem se teďka lekl, že to musím rychle ukončit a vzpomněl jsem si, jak mi někdo říkal, že na YouTube, že vždycky mám useknuté to vysílání, takže já jsem teďka. Já se radši budu končit už v polovině videa, já už po půl hodině řeknu, že se uvidíme příště a nechám dojet obraz, aby to nebylo useknuté. Ne, ještě jsme teda tady. Takže on měl výborné artefakty v biomu, stejně jako já. On měl perfektní staty už bez utopie a pak měl hnedka knížku po breaku, což je super. A měl teda behmoty, ale single build. Ale to nevadí, to by pak dojel double build, takže tohle by byla hodně zajímavá hra. Kdyby on utekl domů
A pak bychom se dostali přesně do té situace, že on by ale nemohl ty behmoty portovat přes hradby a já bych si dojel archery, titány. Myslím si, že bych na to měl to vyhrát, že tohle bylo nakonec po všech variantách dobrá hra pro mě. Tak teď vám poděkuju, že jste